Kanady. Máme tady čtvrtý závod letošní, jinak je to ve Windsoru, ve státě Ontario. Jsme tady přímo na hranici. A tím jsme letěli čtyřikrát tady. Všechno to byly testovací lety, jeden kalibrační z toho. To je let, který... Testují se během toho veškerý systémy letadla, který komunikují nějakým způsobem se zemí, vysílají informace o rychlosti a podobně. A taky kamery. Trať tady bude zajímavá v tom, letí se normálně na dvě kola jako vždycky, ale to druhé kolo se letí v opačném pořadí. Vlastně po vertikálním manévru se naledává do druhého kola a vlastně všechny brány se letí opačně. Takže to nebude jednoduchý. Jinak tady hodně fouká, tak jako při loňském závodě a vypadá to, že nám bude foukat i na závod. Takže to bude hodně zajímavý, zřejmě to bude při takovémhle větru hodně ohnipák, jako v defených kolonech a podobně, takže nejdůležitější tady bude se letat hlavně čistě. Dneska jsme měli let jeden už přímo teda nad závodní tratí, ale výška byla omezená na 150 metrů. Takže zatím to bylo jenom tak otestovat letadlo, systémy v letadle ještě a vlastně první trénink nás čeká zítra přímo v pilonech.